Harmonikáři ze všech koutů Jižní Moravy se v sobotu večer sjeli do Kostic. Po loňském úspěchu, kdy se akce konala poprvé, se organizátoři rozhodli, že tady založí novou tradici a budou muzikanty zvát pravidelně. Jsme v Loni zkusili těch 10, vlastně 10 těch čísel, bylo asi, já nevím, 15 harmonikářů. No a protože to mělo poměrně velký úspěch v Loni, že hodně lidí říkalo, že by se to mělo zopakovat, proto jsme to zopakovali dneska taky. Já jsem netušil, že bude ten zájem takový. Vlastně dneska lidi přišli, nemají si dneska kam sednout, takže je to opravdu plné. Heligonky, knoflíkové nebo klávesové harmoniky. Všechny druhy akordeonů postupně představilo na jevišti celkem 17 hudebníků. Převážná většina z nich jsou samouci, stejně jako pan Květoslav Pospíšil z Čejče, podplukovník ve výslužbě, který má za sebou 160 seskoků. Dnes je mu 84 let a hraní ho pořád baví. V podstatě hrám všechno. Mám rád muziku a nedělá mě to nějak velký problémy. Prostě zahraju si kteroukoliv. Já jsem přijel z Hovoran, je to kousek tady, že? Čejkovice, Čejč, Hovorany. No a hraju na harmoniku prakticky od 10 roků. Nevím noty, co to je. Člověk má rád, když to lidi baví, úplně jinak to vypadá. Přestože v sále Kostické Sokolovny zněly převážně lidové tóny, kouzlo harmoniky objevili jak u nás, tak i ve světě hudebníci z nejrůznějších žánrů. Například v populární hudbě ji proslavili Beatles, Rolling Stones nebo Bob Dylan. A stejně tak, jako na velkých pódiích muzikanti strhnou dav, i tady se postupně diváci přidávali a společně si zaspívali.